thanks to your recon, we know Miranda's plan. Couldn't quite believe it when I heard you turn herself to me. Tak jak vidíte a zároveň slyšíte, tak tentokrát budeme v kůži Chrise Redfielda, nikoliv Ethana Winterse. Máme úplně nový zbrojní arzenál, který musím ještě ověřit. Tak toto je na healing a toto bude docela příjemné používat. Teď je to jak z Resident Evil 4 ve VR, kde jsme taky měli laserové zaměřovače. Tak zkusíme jít sem. Nevím, jestli i noční vize půjde nějak zapnout. Tam už jsou naše jednotky? Ne, nejsou. Odehrál se to po událostech, co se to stalo s tím Ethanem. Jsou členové našeho komanda. Blue umbrella, bych tak řekl. The objective. First, we're gonna have to take that thing out. I've got your back, boss. Let's get to work. Tak já si ještě trochu dám hlasnějc zvuk. Oh, jsou tady už. Sakra, to je silné. Jakože hodně. Nejdou za námi? Před námi. O, těch je. Povedlo se. Občas ta zbraň tak zajímavě přepne, jak u té brokovnice. Já budu střílet od pasu, protože... A nebo ne, takto. Jo, tak to je ta akčnější část. Není tady něco? Ne. A ta hudba je příjemná. Wow. Máme vše potřebné, ještě prověříme. Sakra. Jestli bych tu něco nemohl vzít. Ne, nejde otevřít. Tak jo. Jdeme to prozkoumat tady. A věřil jsem, že to nahrávám ještě. Tak. Oh. Tady. Oh, ti jsou silní, ale. Ale mám silnou zbraň dost. Sakra, ještě. Natáhnout, kde se natáhl? Tady. Není mrtvý. Až teď. Dobré. No, taky něco. Snad budu mít dostatek munice po celou dobu. Toto je skvělé ve VR, úplně ta hudba. To je jak v akčním filmu s horovými prvky. Další? Ne. Zprava by mohli. A nebo z tama. Vezmeme zásoby. Není tu nikdo? Ne. To by bylo. 07. To bylo tady, my jsme v té vesnici, jak tehdy. O, to se zapne samo to noční vidění, tak to si mi líbí. Tady ten kód jsme tehdy rozluštili. 0708 a ještě něco bylo napsané tady v tom. Tak to je dobré, jak se to automaticky sepne. Budu pokračovat tam. Nebo ještě zkusím, jestli by se tu něco dalo najít. O, to tady pěkně roste. Aha. Tak jo, už se nebudu zdržovat. Půjdu sem. O. Miranda není toho názoru. Teď otázka tedy kam? Nečekal jsem, že v této akční části budu bloudit. Možná tudy. Jo. Jo, jsou tady. Ještě? Někde? Jo, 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 tady. O, a není jich málo. Počkáme, až přijde. Ještě. On to blokuje. To je to jak z toho hororu Ghoul. Ten slovenský horor. I když pro někoho byl horor, to spíš sledovat. Tam se nic moc nedělo. Co je tady? Nic zajímavého. Tak pokračuju sem. Odkud? Tady. Další, další. O, těch teda je. To jsou ti archeři. Oh. A ještě dole jsou. Oh, to jsem si nevšiml. Kolik ještě přijde? Pravil jsem si sluchátka v headsetu. Oh. Pojďte. Teď, ať to vybuchne. Asi to musím... Ať tu pojistku... odstranit. Jo! Krása. A byl to jenom flashbang. Je po nich? Asi jo. Další, další. Mám dost munice. Naštěstí. O. Sakra. Oh. Sekvence. Čím to mám marknout? Equip the target locator to call support fire. Ne. Tímto? L2. Asi toto? Že by se mělo zničit? Ne, toto. Toto. Wow! Tak spíš toto se mělo zničit? A přicházej. Oh no! Těch je hodně. Kolik jich ještě přijde? Asi hodně. Tak vystřílet celý Mordor. No tak. Uh-huh. No tak. Archer nahoře, vím o něm. Nenatáhl jsem teď. No tak. Tak Mordor, kdyby proti němu bojoval. Proč to nejde už použít? Jo, to musím déle držet, jasně. Moje chyba. Aha, další. Jak fakt hromada. Sakra. Že by? No tak. To stihnu. Je po nich? Ne, tady ještě. No tak. Yes! Zničil jsem to. Přebiju, co můžu. Klubíčka zbyla. Tak jo. Tady nic, tady taky nic. I found a way down. I'm going in, the rest of you stay back. Captain, I to máme místo nože teďka, zajímavé. Potřebuji se healnout, nebo ne? Ne, jsem na tom dobře. Wow. Pak mám jít dolů. Asi nezbývá nic jiného. Toho už jsme zabili, ne? Nebo to je jiný? Oh shit. Tam zezadu asi. Ops. Je to uhnout, až on udeří. No tak. No. Wow, sakra. To půjde, to půjde. Tak ještě jednou a pak už by to mohlo zafungovat. Wow. Double damage, fajn. Jo, zničte ho. Ale to zabije i mě, ne? Nice. Merku, jak jsem na tom se zdravím. Nemusím se ještě dívat, tak to je fajn. Yes, už je mrtvý. Tak, to bylo celkem rychlé. Kudy má nahoru, tady má. Ne, nebo tady se to otevře cesta, ano, ano. No, nemám do toho úplně nejvíc munice. To bych mohl začít používat na ty slabší nepřátelé. So if Miranda was the fake Mia, where's the real one? I doubt she saw any further use for her. I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists? A moldy little bird told her maybe? We can figure that out later. Focus on the plan. Musím později zjistit, jak Miranda zjistila, že existuje Rose a tak dále. Flat screen. Alpha to squad. I've located the Megamycete. So now we can end this mess after all. About damn time. And two explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high. Let's get out of here and blow the damn place. Not before I end Miranda. I'm not taking any more chances. I'm going in. Takže vyhodíme to do povětří, až najdeme Mirandu. Teď to tam jenom necháme. Keep your distance. Do not move until I give you order. I know it's too late now, but we really should have told Ethan the plan. There wasn't time. Měli jsme Ethanovi říct plán náš, ale nebyl čas, říkáme. Tady mě nikdo nejde, ne? To jsou také nepříjemné zvuky. Jo, tady ta akční část je dobrá. Připomíná mi to dost to DLCčko k Resident Evil 7, kde hrajete za Chrise. Je, tady to kedu. Jasně. To bylo uprostřed tam těch, jak jsme dělali. O, tady je to Hromuda. Jo, to je ta Salvatore Moreau, to byl ten zvoník. To bude zase o Dimitres. A toto Heisenberg. A poslední Dona Beneviento. Jo, to byla ta, co tvořila ty hračky. To se mi fakt líbí, jak je zpracované. Ten kedu. Kdo to je? Tady je fakt spousta zajímavých fotek. Jinak je fajn, že můžete tady i dvěma zbraněma střílet, to bych taky mohl pak vyzkoušet. To jsem viděl na nějakém screenu, tak jsem to teď musel vyzkoušet a fakt to bude fungovat, takže těším se na to. Kdyby aspoň vzadu fotek psali, kdo to je. To bude asi mladá Miranda. Mohla by být. My Eva, it's been 100 years since I lost you to the Spanish flu. I was so powerless. Takže tady další fotka. Aha. Hezky zpracovaná lepka. A my můžeme pokračovat. Teď je to ve flat screenu zase. Show me your hands. Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now? Still at the ceremony site. She's staying put. God damn. It really is you. I'm glad you're safe, Mia. Why are you here? Je rád, že je v bezpečí, Mia. I was caught. Byla unesena. Houston experiments. Wait, už tak experimentu. In the flesh. What's the situation up there? Kind of a war going on. Nothing we can't handle. Don't get distracted. Stick to the mission. I'm headed to the ceremony site. Wait. You can't leave me here. Chris you promised, damn it. Ceremony? You said that you would keep us safe. We did everything that you asked. We moved over here, everything. And I didn't care. So long as we were together. So you tell me, where is my husband? Where is my daughter? Ethan is gone. Ethan je mrtvý. I couldn't save him. Nemohl ho zachránit. But I can save Rose. Ale může zachránit Rose. Come on. It's not safe here after all. Myslím, že nás dělí od konce tak třeba půl hodinky nebo tak nějak. Ono to za to Chrise už není totiž dlouhé, co se tak matně vybavují. Musíme zničit tu vesnici. Ne, pletete se. Snažil se to tajemství v sobě uchovat, ale nechápete, jak ona je speciální, zvláštní. Ukládá se to. A teď zpátky do role Ethana. Winterse. No, za toho Chrisa ale ještě budeme hrát. Nebo ne? Že by už zase za Ethana jenom? Je tu někdo? Vypadá taky krásně teďka ve VR. Tady ten jeho haluzoidní svět. Půjdeme sem. Oh. Dorostly mi prsty, konečně mi jich zase 10. Jenom přemýšlím, ten prstínek, jak to, že má zpátky, ale možná ho tam měl, i když tam neměl ty prsty 2. Což je také vtipné, že Ethan Winters nakopal všem zadek, i když měl jenom 8 prstů. Teď je to zase flat screen, to co vidím. Jak ty jsi tady? Seš mrtvý. A směje se trochu. Miranda. No. I still have to save Rose. Wrong. It wasn't Miranda. You were always dead. Nebyla to Miranda, kdo tě zabil. Ty jsi byl vždycky mrtvý. Co říkáš? Já pořád... Vidíš? Miranda tě nezabila. Nepřipadlo ti to divné? Jak moc jsi byl zraněn? Vzpomeň si. Záběry ze 7. Před 3 lety. Bakerův barák. Jsi byl zabit. Zemřel jsi tam před 3 lety. To není možné. V žádném případě. Pohráváš si s mojí hlavou. Neměl bys se hýbat, chodit. Měl bys být schopný chodit po tomto světě, nebo... Těžko říct, jak bylo myšleno. A proto Rose bude tak speciální, jelikož on je otcem dítěte, které vzniklo z někoho, kdo byl částečně už i tady to, co vidíte. No, už to chápeš? Tvé tělo není nic víc než jenom mold. Už nikdy neuvidíš svoji rodinu. Rodina. Rodina. Ne. Rose. Musím zachránit svoji dceru. Už seš mrtvý. Mrtvý. To je fakt velmi hezky udělané. Prostá hudba. Mluvám si, že do toho mluvím. S tím rádoby překládáním. Já zachráním Rose. To je to, jak říkali, že tělo Ethana Winterse se nenašlo. A to bude vysvětleno tím, že Ethan bude teď pokračovat ve své pouti. Opět je to flat screen. A nakonec se probudil. Už jedeme s Dukem asi. Jsme v jeho kočáře. Měl jste noční můru, měl jsi noční můru. Duke? Your battle with Heisenberg was a sight to see, but to think Miranda would show herself. How long have I been out? Not long till dawn. Duke, I need a favor. Take me to Miranda. I assumed as much and I'm already on the way. Jdeme za Mirandou. We should arrive shortly. Měli bychom tam za chvíli dorazit. A děkujeme Dukeovi za to. Ethan, are you sure of this? Your body is falling apart. Tvé tělo už se rozpadá, Ethane. Yes. Ptal se, jestli si je jistý tím, že tam chce to udělat. Teď se ptáme, co on je, nebo kdo. Když bych to mohl zodpovědět, nebo něco takového. Jsme zde. Mr. Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready? Jo, tak proto měl dorostlé ty prsty. Proto měl tu noční můru, vidíte? Nemá tady ten snubák, nebo... Co to bylo? Takže naposled můžeme udělat nějaký nákup. U Duka. Což provedu. A tady má ještě něco, že by šlo? Asi ne. A tak povedlo se mi uvařit. No, že bych 3 z 6 receptů. Teď, když udělám ten poslední, už nám to vaří. Tak to jsem nebyl až tak neúspěšný, že polovinu těch receptů jsem vyzkoušel, ochutnal. Byly dobré a hlavně mi přidali tady damage taken when guarding decreases permanently. To je něco, co jsem stejně nepoužil, možná nepoužiju, ale nevadí. Damage taken when guarding, jasně. Poslední jídlo ve vesnici. Co bych si vylepšil, tak ten rifle. A i tu kapacitu. These hands are more dexterous than one might think. A půjdeme pryč s tím, že já chci vyzkoušet, jestli jde udělat toto i pravou rukou. No, takže někdo mi v komentářích totiž psal u prvního partu, že levou rukou u této pušky nabíjí jenom ženy, ale... Vy to nemůžete udělat pravou, proto jsem to dělal tou levou. Ono je to tak udělané u většiny her, i u Medal of Honor to bylo, možná i u Pavlova, takže tam nemáte na výběr, proto jsem tak nabíjel. Myslel jsem, že to tak bude jako u většiny her a je to tak, takže prostě to jinak nejde, no. Jen abych vysvětlil, proč jsem tedy nabíjel vždycky takto a ne takto, protože to nejde. Tak jak znáte z biatlonu, tak toto nemůžete udělat. No, nebudu se už o tom více bavit tady. Poberu, co můžu, máme fakt tady dost toho. Ani nemůžu sprintovat v tuto chvíli. Vesnice už je celá zamořena. A my budeme pokračovat. Oh, sakra. Brokovnice je fajn. A ještě si do té brokovnice udělám trochu munice. A tak neudělám, ale mám něco na to healování. Jo, to bude stačit 1. Jakože 1 teďka zbude. Pokusím se používat primárně pušku. Oh. Je po něm. O, další. Ha. Za námi? Ne, dobré. Jsem furt zvyklý z Duma 3, kdy se spawnovali za vámi. Musím pokračovat. O, tady interakce. Už je tady, tak to bylo rychlé. Máme krásné dítě. Pojď ke mně. No, tak ten konec byl rychlejší, než jsem čekal. Poslední boss? Jsi to ty? Jak jsi mi chyběla. Co? Její síla ji opouští. Tak jo? Teď to neovlivňuji já. Je to videosekvence. Mé tělo není normální. Oh, shit. I've spent a lifetime creating this moment, and you try to take it away from me. I will take what is due. My desires will be fulfilled. Rose is mine. What the fuck? Teď přemýšlím, jak si ji mám zničit. Zkusím brokovnici. Počkat, já už jsem myslel, že umřela. To bylo moc rychlé. No tak. Kde je, kde je? Tady. No tak, potřebuji zaměřit. Wow! Co to je? Kde? Now, Mr. Winters, I think it's time you let something like this. The hell I will. Die, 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 die. If I combine Rose with Megamycete, my daughter will be made manifest at last. Kdyby byl po ní? Oh, shit. Oho. No tak. Že by teď po ní bylo... Ne. Tak teď? Je to sekvence ve flat screenu. To byl příjemný boss fight. A Rose je to, co zbylo, jako jediné. Rose. Vezmeme si Rose k sobě tak, jak na začátku hry vlastně. Bychom ji měli mít někde tady. Pokud nás to nechá hrát. A Ethan se rozpadá. Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up. Zavibrovali ovladače teď. Chris, he did it. It's finished. I think we've finished each other. A řekl, že myslí, že se vzájemně vyřídili. Ty mě myslíš, že nebude fight tady tím obrovským, co se tam klubá? Ale... Jo, bude! Nebo ne? Fakt se to už nevybavuji přesně. Musíte odpalit, až budou dostatečně daleko odtud. Mia je živá, čeká na tebe. Je živá. Je mi to líto, Mio. Miluji tě. Ať je Rose bezpečí. Sami to řekneš. A teď pojď, není to příliš daleko. Je konec. Naučí, ať je silná. Ahoj, Rose. Nebo spíš s Bohem. Letíme. Hned. Počkejte, kde je Ethan. No. Pokračujte, musíme zmizet. Nemůžeme odejít bez mého manžela. Mio, sedni a připutej se. Ne, dokud neřekneš, kde je Ethan. Vím, že by nás neopustil. Řekni si, kde, co se... Co to bylo? Řekl jsem tě, až si sedneš. Kde je? Chris. Co jsi udělal? Pryč. Snažil jsem se. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon. The hell were they thinking? Orders, Captain. Pick up the rest of the squad. Neposlali vojáky, ale byl zbraň. Někdo za to bude muset zaplatit. No. povedlo se to dohrát. Já se budu věnovat v recenzi tomu, jak to na mě působí, budou to také jako dojmy po dohrání, když se zaměřím na to, jak se to prostě hrál ve virtuální realitě, abych to dokázal co nejvíce přiblížit lidem, kteří třeba neskusili ještě virtuální realitu nebo tuto hru ve virtuální realitě. Určitě to patří mezi moje top 3 tituly ve virtuální realitě, které jsem kdy hrál. Half-Life: Alyx byl skvělý. Horizon samozřejmě též. A možná bych zapomněl na nějaké hry, ale fakt jako z těch krásných her, které jsou prostě velmi příjemně hratelné a dobře vypadají, tak Resident Evil 8 si musíte zahrát. Tak jo, já vám děkuji, že jste se podívali na toto video a zase nějakého dalšího videa z virtuální reality. Teď tady ještě vidíte spoiler na DLCčko, které jsem doposud nehrál, ale budu si ho muset prostě koupit a zahrát, jelikož příběh Rose zde bude pokračovat. Okay, then you can touch it, but it'd be very, very cool. Myslím, že tak to i začíná pak to DLCčko, jelikož jsem to někde viděl, tady tu sekvenci. Nejen jako potitulkovou, ale myslím, že v tom DLCčku to tak je. A ona jde odnést vlastně kytici na hřbitov. Hey, Dad. Tady vidíme její otec Ethan Winters. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Goddamn devil. Duty calls. I love you. Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed, Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. We have a clear shot. Stand down. I can handle it. She's just a kid. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know. Napište mi v komentáři, jestli jste dokoukali celý tento průchod a jestli jste třeba hráli to DLCčko. A já si teďka dám pauzu od těch let's playů, protože jsem teď vlastně hrál současně dvě hry. A příběh otce je nyní u konce, takže za Etna si už nezahrajeme, možná v nějakých vzpomínkách, pokud vůbec. A to je konec teda. Co tu máme? No. Celé jsem to dohrál za 8 hodin 26 minut. Dostanu za to něco, asi ne. Zkrátka to byla ta nejnižší obtížnost. Možná jsem si mohl dát tu trochu těžší, ale... when you are low, the completed data, something will carry over from your completed. Tak. Save. Máme tu třeba... Třeba sem to factory přepíšu. Tak a teď už je to definitivní konec. VR bonusy. Shooting range, VR challenge. VR tutorial. Pemu challenges. Jo, tady by ještě tak něco bylo. Tak jo, tak já se příštím jako další videa z virtuální reality.